V Hernichově vile probíhá výstava týkající se oblíbeného večerníčku Krysáci. Tento animovaný seriál vznikl na základě nápadu autorů Cyrila Podolského a Martina Šinkovského. Můžeme tady vidět jak hlavní scénu a ukázku, jak vlastně třeba ten večerníček se natáčel, tak potom jednotlivé scény k postavičkám, které postupně do seriálu přibývaly. Ludvíček má hlad, musí se nasnídat. Šuplík opustit nemůžeme, Hodane. K vidění je dohromady 7 scén ze zmíněného večerníčku propracovaných do nejmenších detailů. Hlavní hrdinové jsou teda Hodan a Hubert, k ním se vlastně postupně přidal laboratorní potkan Eda. Potom jsou tady další postavičky, jako třeba Slepíš, Žába. Samotná tvorba seriálu si vyžaduje mnoho práce. Část tvoří i zvuková stránka a dabing. Jednomu z hlavních hrdinů propůjčil hlas Bolek Polívka. Eda se ještě nevrátil, to nevypadá dobře. Aby ho tak chytil Bruno. Výstava není postavena pouze na postavičkách a scénách, ale poskytuje i řadu dalších zajímavostí. Součástí expozice je promítání pilotního dílu Večerníčku. A potom tady máme vlastně třeba omalovánky a myslím si, že tady se dá spoustu času příjemně strávit. Výstava nám pomocí panelů poskytuje i pohled do zákulisí tvorby seriálu a také informace o tvůrcích. Většina vystavených předmětů je autentických. Scény a postavičky z animovaného seriálu je možné v Hernichově vile navštívit až do 26. dubna. Filip Starý a Veronika Polášková, OIK TV.